Forma 3. Sim. Set dungeon. Kde má Natalie set dungeon? Já vím. Next Battlefield of Eternity. Tak já zkusím dojet. Dojet Slayera, ať si můžu dát aspoň nový portrét frame. Mám dva. Zkusím jebnout do prstenu ten soket. Soket nebude. Armor. Zbraní mám už nějak moc. Bude se muset pročistit. Kadalo. Toulec. Ty svině. Já nemám žádný regen, jo. Pětka. YouTube mi hlásí, že nemá dostatečný datový tok videa. Seká se to nebo ne?
Protože Streamlabs se na to tváří, jakože to je všechno úplně v pohodě. Se projet celý tady. No, já to vidím, že to funguje. Divný. To mě asi jenom YouTube trolí. Teď už se seká i Diablo. Tohle ale nechci. Tak se ještě jednou podívám. Je relativně malá oblast, no. Nádhera. Yeah.
A, seru. Hledám dungeon. Krákov Eternity zas. To je tadyhle toto rozbitý. Tady jsem nikde vstup do dungeonu neviděl. A vzhledem k tomu, že to není Battlefield of Eternity, tak by tady ani bejt neměl. Se vrátit zpátky. Teď jsem Battlefield of Eternity. YouTube už se tváří, že je všechno v pořádku. Já nechci do toho realmu. Já chci... Dungeon. Má to být nějaký takovýhle výběží, kurva, ještě mi bouchne mina. Tak aspoň vidíte tady ta bandage rajna, to bylo to úplně zbytečný. Rukavice mi chyběly na Maraudra? Je to Marauder. Jedna věc, co mi nedošla, je, že jelikož používám
je teďka ten prsten, tak v podstatě všechny buildy na Demon Huntera můžou využívat tu helmu, kterou jsem rozebral. Takže budu lovit helmičku. Tuhle. Co? Tak podle Icy Veins je ten build tady. A podle Team BRG je ten dungeon Wardham Cellar Act 1. Což bohužel vypadá, že je ta pravděpodobnější varianta. Wardham Cellar Act 1. Opravdu. Reign of Vengeance musí být pořád. Nesmím vyplácat hatred. Zabít 150 monster. No a takhle, když se to bude sekat, tak se mi to nepovede. Moc pěkný, a tady nejsou potvory. Thank you.
Započítalo se to? Jo, protože já si budu asi muset nerfnout ten build, protože ty potvory zabijím strašně rychle. Božinku. Butcher a Magrom. Tak jdem. Asi. A vím, celkově jsem měl problém s těma Demon Huntříma set dungeonama, protože multishot byl taky otravný. To ten nekromant má víc v pohodě.
zkusím ty public rifty. Dostal jsem jeden krok do toho, do Season Journey. Tak je mi to odemklo portrét. Musel jsem právě zabít Magdu, Butchera a udělat ten set dungeon, to set me free. Ono by šlo asi libovolný, ale nemám ještě věci na to, abych rozjel toho Maraudra. A multishot taky ne, na multishot mi chybí. Luk, toulec, helma a amulet. Tohleto zbraň bych do toho potřeboval rozebrat, takže v podstatě ještě zbraň a prstýnek, ještě jeden. No. Toulec na Maraudra mám. Ale myslím si, že nemám zbraň. Musím podívat, co má za zbraně. Ona vypadá, že má Marauder build. Ne, to má na takovou nějakou divnou. Marauder dává bonus do Elemental, Chakram, Impel, Multishot, Cluster Arrow, Companions and Vengeance. A myslím si, že se používal ten Cluster Arrow jako hlavní útočný skill. Jo, takže Manticora zvedá damage na Cluster Arrow. No, takže Manticoru to taky nemám. Je v podstatě jedinou zbraň, kterou teďka potřebuju, tak je Dawn a tu potřebuju rozebrat pro ostatní buildy. Jsme Torment 8. Používá nějaký divný vengeance build.
No, chvíli zajímá, no. Mám se tu i vykakat, nebo je to jasné? Musím brutální, no jo, 67 milionů. Kdybych šel tam s Enchantresskou, tak mám 130 milionů toughness. Tornádo vypadá, že jede Maraudera, teda na Hallowed. Jo, viděl jsem multishot. Ten jede on Hallowed. Ten Alex, ten je nějaký mimo, bych řekl. Šest toulců. Všechny k hovnu. Pustil nás ruský Witch Doctor. Toho jsem upřímně snad ani neviděl ve hře. Ta na hnalouce, to je prostě brutální. Má pohyb a docela velký damage.
asi trošku citlivější na vybavení, no. Je potřeba, aby tam byl všude maximum disciplín. Podobně jako u Necroman, to jsou ty buildy, které vyžadují strašný cooldown redukce, tak on vyžaduje prostě všude disciplínu. Protože bez toho on jinak nefunguje. Tornádo šel do prdele. Young. Jo. Tak, to je zbraň na multishot. Kdyby byla Ancient, tak bych se nezlobil. Takže na multishot mi chybí jenom dva prsteny a toulec. A není úplně jako super, ale dá se s tím pracovat. Oproti tomuhle shitu. To hodím do zbraní. A spíš sem. Kdybych to pak hledal, tak je to na druhém tabu. Jak ona mi furt cpe ten Sin Seeker, to je hrozný. To ani Manticora. Mám bych teoreticky mohl běhat desítku.
fortune favors the bold. That will look nice on you. What? I didn't even know I had that thing. Akorát, jak jsem říkal, ty helmy teďka nebudou úplný jako terno. Hudbek, odpolední chvilce poezie. Tady zabijím monstra po stovkách a tisících. No něco nechal. Ne. Jo? No, aspoň 100 těch desbresů. 109 to jde. Tohle je poslední. Pak si zkusím zvýšit Greater Rift a zkusit desítku. Tam už by ty desbresy měly padat po dvou.
Tady je to náhoda, když padne po dvou. Tam by to mělo být pravidlom. Ne, počkejte na mě. Not enough discipline, not ready yet.
Ale želatina už byla lepší. Nic, co by se mi hodilo. No, už na to kašlu. Strašně dobrá inglu. A to je pana pěkný. Pěkný ruksáček. Natalia Slayer. Jasně. A já jdu. Tak, uložím rumbu. Mám tady toho Maraudra. Který mu můžu dát jeho pravou ruku. A ten správný ruksak. Zbraně ještě ne, tu nemám. Tělo je takhle dobrý. Tak, Maraudra savenem. Oh, asi vezmu rumbu, abych na to nezapomněl. Mám vydávat všechny, které nepotřebuju. Kastre k ničemu, tohle k ničemu. Konečně. Není teda úplně nějaký super. Tak, a mám tady do něj ten luk.
Mám tady pro něj ten luk. No, já se všem tak v půlce, ale si myslím, že teďka za to můžu být docela rád. A tohle musím sehnat ještě jednou. Na rozebíračku. Ten Dawn musím schovat, protože jsem schopen ho pak v nějakém záchvatu rozebrat. Nemám ho tady nikde, že ne? To bylo tristní. Ne. Nic, já si zatím nahodím tady tu vizáž. Třeba tady ten štít. Nebo zase zpátky tu kalamitu. Velký dilema. Ale asi jo. Jaký je ten Dawn? Redukuje cooldowny. Má otočený soket. Jo, já to udělám. Můžeš mi disciplínu? Ne. Tady se asi na cooldowny moc nehraje.
kašlu. Co můžu dostat za tu redukci toho kostu? Cooldowny, vitalitu. Tak to pak radši zvednu ten damage. Co nám tady máme? Rain of Vengeance, nesmysl. To radši regenerování života, ale úplně nejradši 12% lifeu. Entangling shot, k ničemu. Co za to dostanu? Life, vitality, armor. Vitality. Boty, chakram damage. Blbos, co za to dostanu? Movement speed. 12%, super. Spike, trap, damage. Co z toho můžu dostat? Cooldowny, regeneraci, multishot damage. Tohle je zatím nejlepší. Ještě dvakrát a pak na to kašlu. Nemám ty vrapy. Zásadní problém. A šestkový bonus je rudíky kvůli tomu, díky tomu, že, ne, že mám prsten, protože nemám kalhoty. A mám tady i lepší helmy. Proč jsem to udělal? Jo, protože má impale damage. Jedna má chakram damage a jedna má štráv damage. Aspoň, že už je to teďka zadarmo. Jo, to jo, bo já mám ještě kalhoty, musím vyndat. Ale jdu postupně, super, crit chance 5. A hlavně tady musím mít někde ještě nějaký. Nemám já tam nějaký lepší kalhoty než tohle. Levo studný. Může osmrdět. Generátor dělá víc damage, bude lepší. Nebudu tomu se dávat šutry, přidám mi to flat damage. Tak, tohle to já ti vrátím. Jo, ten obsidian jsem si nahodil.
Furt mě teda chybí amulet, ty vrapy. A předěla disciplíny. Primární damage evade fire focus, sekundární damage bude multishot. A se dával arzenál. Dal jsou rakety. To dává 500 flat. Vengeance asi seek. Companion tam nechci bet. Chci bet. Jo, zvýšený damage. Chci vault. Tumble. A místo Rain of Engine chci preparation, co přidávala disciplínu. Bylo invigoration. Tak. Chci rychle zabíjet, takže ambush. Až budu mít ten zpomalovací gem, tak budu chtít kuldovík. A teď je mi to k ničemu. A nebo to můžu nakombinovat takhle, že budu zpomalovat, damageovat. A buď si nechám Everness, anebo si vezmu Ballistics, nebo Steady Aim. Jem. Takže uložíme multishit. A ještě si trochu pozměním vzhled. A. Nelíbí se mi ty ruce. Jsou strašně brutální. Tohle je taky hrozný. Fuj. Když pak... Něco jednoduchýho, nezas tak hubenýho a černýho. Jest fakt strašně... nafouklým. Jenže když na tuhle tu holou ručičku, taky budu muset sundat jak ramena, tak ten armor. Asi nechám. Jo, ten vzhled toho luku se mi taky moc nelíbí. Naštěstí jsme dostali Etraju. Uskank. Etraju jsem měl vždycky nejradši. Zkusím obyč rift.
Ups. Dobře, tak zatím nelituji, že jsem rozebral ten don, protože tady ty potvory umírají, ani nevím, kde jsou. Ne, jsem schopen ani aktivovat teďka Focus Restraint, protože vždycky zabiju tak rychle, že než plásnu ten fokus, tak jsou pryč. Blbý, ani nevím, že je zabijím. No, tak se fakt liší. Takže tenhle ten build na Torment 8 je prověřen. Ale já nevím teďka, jaký mám Rift. Já mám taky nejradši. Unhallowed je prostě skvělej. Třebu kalhoty a helmu. Půjdu po té helmě. Kadaly se obecně nevyplácí. Kupovat amulety. Já budu muset ven z hry, já fakt nevím, jaký jsem dělal naposledy Rift. Season Solo, Demon Hunter.
Friends. Já jsem Friends 42. Což je vrátě nade mnou, jo? No tak to ne. Zvolna zkusím 45. Ne! No tohle si můžu sám. Není chyba buildu. Hrozně nepříjemný. Jsou tady furt ty explorující špekouni. Můžete si explorovat někam jinam. If you have a chance, I may be able to help you. No, já si tady dojedu Zojku. A budu levlit pomalu džem. A mezi tím se snad dostanu k tomu, abych dostal amulet, do kterého ten džem budu moct dát.
To bych mohl dát do toho na ty buildu. Odebratý helmu a ještě jednu věc můžu v tom případě. Prsten. Ale to mi nepomůže k ničemu. To je fuk. Karolo, hlavu. Ne, tyhle. Vždycky, když dostanu Ancient Leoric Crown, tak si ji uklidím s tím, že si ji někdy postavím do Litany of Undaunted setu a nikdy to neudělám. Teď už mám asi čtvrtou, pátou, šestou, nevím. Torment 10, dobrý, co 11? Já nemusím zabít tím multishotem. Easy, no. První průchod levelem 50 za 2 minuty mi přijde jako nehorázný. Dobrý, budu mít nesmrtelnýho i obšourníka. Ten by se hodil v případě, že mi bude chybět damáž. Suits me.
připomíná, jsem se chtěl podívat, co dělá ten, ta setová kudla. Jsou dvě díky. A to rozhodně nebude dobrý nápad hrát to s Demon Hunterem. Nemůžu, 53. Já jsem vlastně 50 chodil jenom s těma lidma, že jo? Jsem nechodil sama. No, jsou mrtví. Tady byla elita. Jsem neměl zapnutou Vengeance. Mám kraviny zas. No, helma je dobrá. Taková ten antikalhoty trapný.
To je prostě tak brutální rol, že to nemá šanci. Přitom tady to není moc horší. Nebo 1%. A už potřebuju ten slot. Movement speed nepotřebuju. Tak, se tady upravím. Tohle je horší než ta helma. Kolik stojí změna? To je 4. 10, 10. Můžu dělat 3. A stejně nemám price fall. Tak to je jedno. Co bych tam dal místo toho v armoru? Snížení cooldownu není potřeba. Za kompaniona taky ne. Tohle taky nebudu mít. Taky k ničemu. Zatím je to jak ničemu. Tak já půjdu teda po vrapsech. Tak, už mám i Enforcer, takže kdybych si z nudy chtěl udělat Maraudera, tak taky můžu. You luck, hero.
Marauder kalhoty. Když si dám pozor a nechcípám, tak to je o něco lepší. Shadow botky, Marauder botky. Firewalkers, jo, ty byly parádní ve dvojice. Nevím, že bych se měl uklidit v tom inventáři, ale mě teďka baví hrát. Raps of Clarity? Co? Co na to říkáš? Ty mě se odrbeš, ty svině. Šede? A, 59. Já jsem slepej? Moment. Když to je otravný. Tady žádný elity, jak na tady zase... Vybuchující otyloušové. Nesere. Pič. Proč to nereaguje? Prdeli. Přeju tu redukci damage z Wraps of Clarity. Tady už to je fakt potřeba nějak 37% znát. Tady jsou. Just a face.
Aha, to je 60 bez vrapsů chodit nebudu. Do prdele, jak jsem na to klikal. Který chcípl na random AOEčka, to se mi fakt nechce. Mě tady pak není kam šlápnout. Prosím, tak nějaký normální příšery. Studny. Arkstone nesmysl. Fletcher Sprite. Takový agresivní Fletcher Sprite. You look like you could use a new item of don't forget luck always. I cannot afford that. I could buy a custom for that. Já to zkusím zavřít na to šedé.
Pardon, nebuď lakomá. Takže 60 pokořená. Damage máme 666 tisíc, což je pěkný. Ale damage máme tak brutální, že si myslím, že není vůbec potřeba. Udělám všechno. A tady těch udělám 6. Z toho vzniknou 2 royály. Jeden flawless royál. Damage jsme trošku snížili, ale zase jsme zvětšili toughness. Další Blackthorn shit. Thank you.
No, to jsem měl mít před chvíli. Ještě tady vyhazal jaký píčoviny. Jenom jeden. Tak kdy jsou zaručený dva od 11? 11, 13 se můžeme někdy padnout 3. An ally has left my party, but my foes are weaker. Budu muset asi smazat nějaký bombardíry. Co kadalo, co jsi umoudřila. A tady jsi tady zase v této mapě. Moudřila. O, jak jsi chytrá. An ally has joined my party, but my foes gain strength. An
My foes are weaker. Opět hledám Conventions of Elements. To já taky. Teleportnul sráč před tou smrtí. No, se k tomu dělat trochu pořádek, ten inventář začíná vypadat hrozně. Thank you.
takhle easy. Tohle je nejlepší. Nebudeš to vyměňovat mezi kalhotama, teda botama a helmou, že ne? Přece nemůžu mít entangling shot. Co tohle může vypadnout? Regenerace nebo armor. Armor asi dobrý. To tak ty vrapsy mi padly fakt super. Nedá, že mi místo Vitality uměli dát ještě nějaký damage. Co mi dát místo Vitality? Nic. Tak jdi do prdele. Paráda. Tak a já... Já vůbec nemám ten potion v inventáři? On se přesouvá! Tak to je paráda! Nejlepší vylepšení Diabla. Tři sta padesát dva, co s tím budu dělat, co chci? Jak vypadám? Vypadám nebezpečně. Price fall padá z trojky. Convention of Elements potřebuju.
Never let them catch you. Strength. Bleed, you filth. Interesting. A začíná mi docela hlad. Tyjo, půl sedmi. No, bych chtěl zachránit kamaráda. Vzpomínal, když jsem četl poprvé ten popis toho setu, říkám, to je brutální. A to jsem ještě netušil, kolik bonusů do disciplíny půjde dát. Nejhorší quest ve třetím aktu, teda bounty. Muset prolíst celý znova. Protože tady někde pět usyslených kreténů. To začíná logovat. No tak. Tím udělal jedničku. Ale tak kde jsou? My jsou tady zavřený. Prdele, jsem to projel dvakrát tam a zpátky, jak totální čurák.
Hero 2. Tam psalo nějaký Diablo 3 Eternal Collection, nic toho nemám. To je za nesmysl. Čili rostou strašně pomalu z té země, honem! Become more formidable.
overburdened. Lamička přišla, jsem potřeboval. Takže to už mám taky vyřešený. Takže tady teď jdu po Convention of Elements. Jo, i když je Ancient, tak ji hodím do krabice. Máš nějaký zábavný prsten, který může extrahovat? Unity, ano, to můžu. Kolik máš prstinky za páď, jo? No, si půjdu dát asi poraz. Najím se. Uložím si multishot. Roomba ta je rozbitá, protože jsem jí sebral zbraň. No, jdu na to.